Jo, to je dobrý na hubnutí, jsem slyšel. Ukaž mi to. Já vám něco ukážu, jo. Já vám něco ukážu, když se tady bavíme o tom hubnutí, jo. Vám něco ukážu, jo. Borůvka mi tady ukazuje. Je, koukej. Koukej, to je hezký v Polsku, je, němi. Jako hele, ono to jakoby jde, ono se to dá, tohle to sežrat a hubnout. Dá se to. Ale za každý tu čokošku, kterou sníte, nebo tu čokoládu, musíte udělat dalších 100 až 10 kliků, no. A jako dá se to, no. Dá se to. To je do šakec maket. Shakes and fidget, houby. Můžete si za to něco koupit. No prostě není to jednoduchý tady v téhle familii hubnout prostě. Ale já to dám. Dáme nějaký goal na streamu. Počkej, dáme nějaký goal na streamu. Já potřebuji, abyste mě nějak vyhecovali. Ale musíte mě nějak vyhecovat. Prostě mám nadváhu, jo. Mám. Musíte mě vyhecovat. Já vám klidně budu dávat průběžně info. A budete mě kontrolovat, pošu, jestli to, ale pošu etiketu a ty dáš do boxu. Tak jo, vole, klidně. Klidně, vole. Pro tu prdel. Hunterska. To ti přijde úplně rozteklý na sračku, vole. Nic, jo, nikdo nic. Jo, ježišmarja. Dýny. Zár placatej, nowhere to hide. Takže bude nakopávat, paráda, já mám blast mine. Ne. Jsi jde ke mně. Jde k žlutýmu, jo. Už to má fotografii. Už to má blesko svod. Jsi přímo tady, jo? Jsi se vrací, vole. Tady neslyším. Už jsi slyším, je v mainu. Jo, v mainu vychází ven. Fotografii. Jo, ty great skill checky v tom s těma adonama jsou fakt luxusní. Nemá. Ale já bych pak byl konkurence u Fitmanovi a ty, čo to úplně nechce, ty vole. Abych mu přebyl. Teda má, nemá. Darkness reveal. Nowhere to hide má. Jo. Takhle. Co tady bachariny? Kudák Pitman. Jako, teď mu přeberu všechny Brawl Star fanoušky. Jo, jo. Je, já myslím, že šla zpátky. Nefejkuje, protože to je ikon. Pinkáč? Nemá. Ještě, že je Hunterska tak rychlej skiller. Veď. Na kolečka do kola. Ale to bylo close. Teď jsem se zasekl. Tam běž! Dal jsem vám trochu času. Někdo maká v mainu, proxy. Jo. Ani nešla jo. Na kopeček, jo. Já jdu vedle, tady mi svítí gen. Ale. Vystral se na mě, míří do mainu. Co neukázal. Počkej. Ty nejseš na štěstí. Ona je wasted. No, ona jo, ty ne. Počkej, já se nemůžu se healovat. Ale to nedá, už jsem healoval někoho. Počkej, tady máme taky Antrsku, fast fuck boy! To máme Antrsku. Čekám to na tebe. Čekám tam, jdu tam za proxy. Tam na mě čeká, už tam na mě čeká. Proč jsem ta kočka furt čumí? Má tam blast mine'u. Fotografii. Je. Yeah. Pojď tam, pojď tam, pojď tam. Běžte k tomu žlutýmu, ať ho nakope, vole. Na čum na mě, kočko. Proxy tam, měl nějaký překvápko. On proč já? Dýny, musíš utíkat před killerem. Jde do mainu. A já jsem utek a dožnu... Když tak já tě do healu tady, proxy. Jo, to jsem mainu. Ty vole, ona má scourge, jo. Buď, anebo si zařvala jen tak for fun. Jo no, bouklo mi to taky for fun, vole. Ti to vrací ty blast miny. No já jí tady v tom mám, tak doufám, že sem půjde. Nejdeš, ne, tak nám. Ne, opět to. Tak ne, já to nechám na 90. A běž to sundat teda. Já ho jdu sundat, no. No, no, no! Takový kamínek, čumíš do čutru. Pojď za zeď.
OK. No, do rohu, vole, až tam půjde, tak tě body bloknu. Vrací se k tomu genu? Ty hajzel. A jo. To je to tam. Můžeš udělat. Jo, ona tě našla, ha? Jo, to kopíruje tu. Máš hardenet? Jo. Ale jsem, že jsi mě neslyšel za dva. Wait, no! Jo, tady. No, tady už jak. Nevadí. To mi to bouchlo, vole. Chtěl jsem sunat proxy, vole. Killer mě... Já jsem to jenom dodělala. Killer mě navštívil. Já tam jdu. Okay. Kde jsi? Ale vrací se asi. No, já ho slyším u proxyho, bere si sekery. Dobrý, v mainu to neregresuje. Jo, mám ji na sobě. Ok, jdu. Hey, wow! Má i Amol Ears, jo. Tu, jo, to dobrá. Tak to ne. To znamená, že... se trošku tady za kamínek. To znamená, že neviděla tak moje scratch marky a já jsem mohl utéct si. Ona sem jde. Vrací se, bacha. Jde k tomu genu, no. Umí na proxy, ale nejde za ním, dobrý. Dobrý. Borůvka se obětovala. Prečně. Prý, konečně. Ty oprav radši ten generátor. Skorč, teď. Pozor. Já to neposlouchal, ty mi. No, se tak soustředil, že to měl na 9-9. A... Jo, já jsem měl skill check, že jo. Jdeme pryč. Se je v mainu kill. Skvěle, že jsem nestihl ten skill check, aby to opravil. Je v mainu toho genu. Jo, kope ho, jo, nebo... Ještě ne, ale mám to v plánu. Jo, tě našla. Ale trigen nemáme, tak super. Haha! Finland, nebo říkajte se mu, jak chcete mě zachránit, teď prdel. Au, teď mě to prdel nezachránil. Kde je nějaký okno? Tady. Ale já jsem chtěl jíst tím oknem, ne ty. Už víš, že dělám ty sidestepy, no. Hele, lezu do palety. Ty vole. Dobře to tam, hele, do za váma a hodila po vás sekiru. Je ty svíňo. Že by měla ještě gearhead? To je možný, no, gearhead. Ne, já jsem neměla skillček zrovna. Ne? Počkej, na... Pathanti, proxy, jo? Jo. Jo, utek. Ty vole. Dělej, Dýny! Je v mainu, u mainu, jde ke mně bacha proxy, Dýny. Můžeš. Aha, tak nic. Tak uteč. Takže pak sundává. No, oni se schovají, pak to sundá. Skordíček? Nebyl. A, tak mě neposlí na skor. Ty pizdo jedna. Zadivím teda. Proč si lehnul, tak můžeš. Hází na vás. A jde k němu, jde ke genu nice. Tam, koukám. Já se to snažím dodělat. Máte někdo adrenalin? Ne. Neumím tyhle věci. Ne. No, tak já to dodělám, jo? Tak jo. Pojď, můžem připravit brány s tím. Ježiš, oni jsou takhle u sebe. Tady, pojď sem, ještě kousek. Děkuji. Co na mě? Asi Dýny přestaň healovat. Nebo kdo má to bajtko? On má bajtko. Jo, tak to je směr. Dobrý, Dýny to naláká. Ne, já to láka nebudu. Ne, proto vypadalo, že jsi sekeru. Šel jakoby doprava a ona tam šla i, ten, i ta hunterska, tak to vypadalo, že jde po tobě, víš. Jde k bránám, no. Jde k bránám. Jde pro proxy, jo? Jo, samozřejmě. Trošku se schováme. Kdyby nám uletěla sekerec. Akorát jsem v tom stresu úplně přestal čumět na gatey. Takže vůbec nevím, kde jsi. Ona vidí na obě, vole, jo. Tak to bude. Tak to je dobře! Ona vidí dva na obě, půjdou doprava a dva doleva. A budeme se střídat. A ono bude pič. Aha. Pič. Totálně. No já čekám na vás. Ta tu klávesnici rozkouše, ti říkám. Jo, vy jste tady, jo, tak já ruky... On mě body bloknul. Dobrý, tady je gejta a oni tamhle. Bacha už letí. Já jdu k tý druhý. Je. Je. Já jdu za šakem. No, musíte někdo do tý druhý, no. No já tam běžím. To je za šakem. V šaku. Získal jsi, ty vole, yeah. Tady vás tady je, ty vole. Já jsem u tý druhý už.
Tak otvírej, když tak běžte asi k borůvce pomalu, no. Mám čtvrtku, no. A všimla se mě trošku. Ale bude chtít mě. Půlku. Jo, jo, chce mě. Otočila se? Kde je ta druhá? Tam... Co bude? Za šakem, za šakem. Já jim odevřu doplnej. Jo, jo, já už tam běžím. Jo, jde tam asi, tak bacha. Pojď, já ti healnu, nebo... Ah! Bambusy! Cože? Počkej, já musím to. Jaký bambusy? Jaký bambusy? Jo, bambusy. Chytáme hity? Jo, ona vás vyžené. No, dýdy mu už nechytím hit. Ne, dobrý, no, tak jsem to tady. Jedině, že by to... No, on je už mrtvej, no. No, nějaká rychlá čubina. To už jsi špatili. No, já to dostanu ještě sekirou. No, dostaneš, no, nevím, co jsi tam hledal. Za štěstí. Ona to netrefila, ty máš kliku, ty vole. Co tam děláš? Tohle mě vždycky tak strašně sere. Hele, kdo z vás, prosím vás, je tady někdo v chatu, kdo soucítí se mnou? Když killer pověsí toho slovíka na ten hák, tak to udělá takový skvělý kolo. Vypadá to strašně hezky, víš, kde koho povesel, ale ty pak přes to 20 vteřin nevidíš. Nevíš, jestli ten killer jde k tobě, od tebe, jestli něco hází. Nebo je to prostě sere. Úplně mě to tam vytáčí, chtěl bych to prostě vypnout. Vypnout, nice. Prostě vypnout, anebo ať tam bude, ať to zmizí, vle. Fakt 20 minut ti tam svítí takovýhle kolo a ty nevidíš, jestli jde killer k tobě, za tebou, jestli něco hází, nebo někam do prdele. Já jsem z toho úplně vytiltěnej, vole. A měl ještě disco ta čubina, proto vás viděla. Ale proč to vzalo tak na tom genu? Ona asi nekopala gen na midu a pak nebo v tom mainu a pak šatná, takže... Je pravda, no. Co jo? Hero Rarisu. Já jsem dostal růžovou houbičku.